Dámy a pánové, dnešním hostem na Standa Show je František Fuka, filmový recenzent, překladatel, publicista, hudební skladatel, osobnost českého internetu, respektive počítačového světa. To máš na Wikipedii napsané. Tohle to. To musím jenom říct, že já jsem to nepsal. Bitcoinový magnát a ještě bych řekl, že člověk, co na svém webu buduje kult osobnosti. Když jsem si dneska pročítal tvůj web. Okay. A taky jsem zjistil, že nemáš Twitter ani Facebook. Už, měl jsem. Už, no. A Instagram sice máš, ale nepoužíváš ho. Tak jsem se chtěl zeptat, proč nepoužíváš sociální sítě, které všichni používají ostatní? No, já jsem je používal a jednak, když jsem přestal používat Facebook, tak to bylo v době, kdy jsem tam měl jako dost prostě přátel a lidi se ke se mnou furt jako chtěli, prostě tam byly ty žádosti o přátelství jsem tam měl a já jsem většině těch lidí odpovídal, jakože jako si je nebudu dávat do přátel, protože jako nemůžu říct, že jsem s nima přítel, i když jako je znám. A to ty lidi dost jako uráželo. A tehdy nějak myslím, že nešlo ani dělat takový to jenom sledovat. Jako, takže prostě to, takže jako opravdu, když si chtěl být s někým provázaný, tak si museli jste být nějak navzájem přátelé. To byla jedna věc, proč jako se mi to úplně tam nelíbilo na tom Facebooku. A druhá věc byla, že tehdy už začal docházet k tomu, že tam byly takový ty, jakože tvoje posty musí splňovat komunitní standardy. A to opravdu prostě, to pro mě naprosto, já jsem byl na sociálních sítích jako předtím, než existoval internet. Jako, já jsem byl prostě na Fidonetu, kde to byla dobrá věc. Co to bylo? No jako takový předchůdce internetu, který jako jel prostě po modemech, který jako si měl doma, takhle ty krabičky s modema a volal si na několik počítačů po Praze a tam si poslal zprávu do nějakého diskuzního klubu a stáhnul si z 10 nových zpráv, které tam byly za 24 poslední hodin od jiných lidí. V podstatě jako dneska Facebook, akorát, že když si něco napsal a odpověděl, tak to trvalo třeba 48 hodin, než to proběhlo. A byla to spíš taková jako LAN taková, propojení počítačů v rámci nějaké místní sítě, ne? Jako si to ne, jako rozhodně tam mohl takhle si dopisovat s lidma z celého světa. Aha, takže to bylo internet. Ale čím dál jako byl ten člověk geograficky od tebe, tím víc hodin trvalo, než se to k němu dostalo. Protože oni se navzájem ty uzly propojovali třeba několikrát denně jenom. Uh-huh. A to bylo samozřejmě něco úplně jiného, protože tehdy tam byli převážně lidi, kteří jako byli velmi jako inteligentní, počítačově sofistikovaný, že jo, a když dělali humor, tak ten humor byl nějakým způsobem jako vytříbený, i když byl nechutný. Já jsem tam tehdy založil konferenci, která se jmenovala Hnus a byla zaměřena na nechutné vtipy. A to by dneska neprošlo prostě. No, na Facebooku asi ne, nebo jako, nebo to jak nechutný, o čem by ty nechutné vtipy byly, že jo? Asi nesměly by být o homosexuálech, jo. Mm-hmm. Kdyby byly o bílejch mužích, tak by to pak by mohly nebo být. O černoších, asi, jo. No a o černoších by taky nesměly být, na to, že o homosexuálních černoších. Ale já prostě, tím jsem chtěl jako jenom uvodit, jakože sociální sítě jsem měl vždycky rád. Ale rozhodně prostě nechci být aktivní na sociální síti, kde předtím, než tam dám nějaký svůj názor nebo komentář, se musím zamýšlet nad tím, jestli náhodou neporušuje něčí komunitní standardy ten komentář. To je prostě, to pro mě naprosto popírá jako základ toho, co je sociální síť. Mm-hmm. A tak třeba přijde mi, že třeba Twitter, tak ten je v těch pravidlech trošku otevřenější než trošku, ostatní ale sítě? Jako vím taky, co se tam děje a fakt to jako nemám zapotřebí. Já jsem na Mastodonu, nebo prostě na Open Social, což je otevřená sociální síť, která funguje podobně jako Twitter, ale je decentralizovaná. Mm-hmm. Takže já můžu sledovat prostě, takže je to, není to jeden server na Twitter.com, ale prostě jsou to tisíce serverů po celém světě, který můžou jako interagovat mezi sebou stejně jako Twitter. Takže jako někdo je na serveru prostě na doméně XYZ, já jsem na svém serveru kompost.cz, kde je se mnou, já nevím, 30 lidí jenom. A navzájem se normálně mezi těma serverami můžeme sledovat, pokud chceme. Pokud ne, tak se nesledujeme, případně pokud jako někoho ten server hodně sere, tak ho na svém serveru zablokuje, aby tam z něho nemohlo a prostě utváří se to nějak jako přirozeně, prostě jak se chce. Samozřejmě, kdybych byl na Twitteru, tak tam asi mám víc sledujících. No ale, právě. Ale tady mám, jako proč? Jo, tady mám prostě několik set lidí, kteří mě sledujou, kde jako nějakým způsobem si navzájem rozumíme, když si nerozumíme, tak se navzájem zablokujeme. Prostě jako to bylo v těch dřívějších dobách a takhle prostě já chci, aby to fungovalo. Pamatuješ si na pojem, to už je hodně starý pojem, Web 2.0?
Když se to používalo. No pamatuju si, ale už nevím, jaký byl rozdíl mezi webem 2.0 a 1.0 a 3.0 teda. 3.0 byl taky, ale to nevím, co je. Ale web 2.0, tak o tom se mluvilo v souvislosti tím, že do nějaké doby tak na internet psali jako blogeři a lidé. Jo takhle, tvůrci. Takže jako ne technická specifikace, ale když se tam jako nahrnuli ty davy, myslíš? Jo, přesně. Aha, tak. A web 2.0 vlastně byla ta situace, jo. Kdy samotní uživatelé začali vytvářet obsah. Jo, tak takhle v tomhle kontextu jsem teda neznal. Tohle, tak. Okay. No a v té době se vyprávělo o tom, že je to jako velká změna internetu, že teď konečně tak i ti uživatelé můžou začít ten obsah vytvářet a že to přinese tu obrovskou svobodu do toho mediálního prostoru. Ale ona podle mě chvíli byla, než zase se začalo prostě, než se to jako soustředilo, než došlo k tomu stavu, v kterém jsme dneska. Chvilku byla, no. Podle mě jako někdy třeba od roku, já nevím, bych nekecal, 2000 až 2010, tak jako to bylo celkem fajn, bych řekl. No a co to způsobilo ten stav? Myslíš nějaká jako monopolizace těch médií vlastně internetových? To je jako zajímavá otázka a přiznám se, že jako můžu říkat nějaký teorie, ale za žádnou z nich si nějak jako moc extra nestojím. Jako samozřejmě asi nepomáhá to, že v podstatě když je sociální síť, tak to je synonymum pro Facebook a Twitter. Víceméně. Ale ono vlastně ani to možná není pravda, protože už nějaký zase teďka je ten TikTok. Jo, a to TikTok, prostě Snapchat, já, Clubhouse. Snapchat, no. Takže tohle ne, ale asi, že většinu toho provozují Američani, který jsou s odpuštěním připosraný prostě z té politické korektnosti a těch věcí, které s tím souvisejí. A že prostě si jako neodvážejí, i když třeba by chtěli, aby tam měli totální volnost, tak se neodvážejí, protože okamžitě by začala prostě nějaká křížová výprava proti ním a měli by prostě problémy a někdo by jim odpojil servery a tak dále. Prostě nějaký ten Parler, že jo, pár měsíce má. Myslíš, že je to tou kulturou, jo? Jako americkou, která tohle to vlastně vytváří. Řeknu možná kontext, jak nad tím přemýšlím. No. Já vím, že na YouTube, což je taky sociální síť, tak měli někteří YouTubeři problémy a vlastně, když se to potom vysvětlovalo, tak ta odpověď od YouTube byla, je to kvůli tomu, že u nás inzeruje třeba Disney. A Disney nechce mít reklamy tady před týpkem, který recenzuje zbraně. Takže my to na své platformě jako zakážeme kompletně. Tak jestli spíš místo kulturního... To je tak, o business jste taky, no. Ale jako nevím, do jaký míry prostě co z toho. Samozřejmě fakt nevím. Jako zajímalo by mě, jak to je, ale přiznám se zase, že nezajímá mě to tolik, abych nějak se snažil nějak jako odborně si to zjišťovat. Já se na nějakou tu sociální síť podívám, vidím prostě, co se tam jako smí, co se tam nesmí, udělám tam prostě nějaký nechutný vtip, oni je smažou a zabanujou prostě a já vím, že teda jako na týhletí taky nebudu. No. To je jako všecko. Ale je pravda, jak jsi zmínil ten humor, že to jsem několikrát četl v diskuzích, že dříve, než ten internet byl masová záležitost kolem třeba toho roku 2000, tak byl na internetu ten černý humor mnohem ve větších dávkách jak dneska. No on je taky, akorát ho musíš jako hledat, protože samozřejmě není na Facebooku a Twitteru, ale jako rozhodně najdeš z weby s černým humorem. Dneska. Na Redditu? Tam už to taky jako je docela problematický. Já tam jako jsem kvůli nějakým třeba jako odborným fórum, které jako jsou užitečný, ale rozhodně na Redditu taky jako ta politická korektnost jako řádí velmi jako extrémně. Zrovna jako Reddit má velmi jako fajnový ty podmínky jako co musí splňovat své příspěvky a Reddit má explicitně v podmínkách, že tam nesmíš psát rasistické příspěvky. Jedině tam můžeš psát rasistické příspěvky, když jsou proti většině. Takže jako černoši tam můžou psát rasistické příspěvky o bělochách. A to je explicitně napsané v podmínkách používání Redditu. Což jako myslím, že je dobrý jako znamení doby. A jako by se na to, že by to nemělo zapadnout. Mm-hmm. No ale co s tím? Protože... No jako... To jsou, dobře, jako, já nevím, vyznáš třeba aktivitu toho Dana Vávry, který udělal nějakou tu petici, no, znám, aby jako stop cenzuře a takhle. Je to na dlouhý povídání, jako rozhodně zase není řešením, aby prostě někdo přikazoval Facebooku nebo Twitteru, co si prostě má, co si má, může a nemůže dělat na svém webu. Rozhodně prostě já, když si založím sociální síť, tak prostě můžu zakázat, aby tam chodili zrzaví nebo ženy.
to, jako to je moje právo. No pozor, jako dneska samozřejmě, kdybych to udělal, tak jako možná pomalu už mě můžou taky zavřít. Že jo? Já nám říkám, jako, co bych chtěl. Prostě, já bych chtěl, jako, aby každý si mohl dělat na své sociální síti, co chce. Problém je ve chvíli... Jak to budeš ověřovat, jestli jsou to, jak to budeš ověřovat, jestli jsou to no to je dobře, tak kdo tvrdí, že je žena, aby tam nesměl být. Dobře. To se deklaruje. No, jako, že... ano, například. Ale je tam jako širší problém v tom, kdy zase ty firmy, o kterých se bavíme, jsou americký většinou, že jo? A v americkém zákoně je taková jako bizarní, prostě bizarní nějaký podparagraf, který se týká sociálních sítí a který způsobuje, že ty sociální sítě nejsou zodpovědný za to, co na ně lidi dávají, protože jsou jakoby veřejný fóra a nejsou publikační platformy. Mm-hmm. Ale oni současně prostě jako to velmi ohejbají a tím, jak vlastně jako mažou, koho chtějí, tak vlastně jako se stávají publikační platformou, podle mě. Takže jako oni si z toho vyzobávají prostě to dobrý jako z těch obou stránek, což by jako nemělo správně být. Ale zase jako já s tím nic neudělám a já rozhodně nebudu prostě jako, já nevím, přikažte Facebooku, aby prostě tam jako si mohl, já nevím, Klaus psát, co chce, nebo něco takového. Jo. To prostě to jako není řešení. Ale jako jaký je řešení? Podle mě řešení jsou tyhle ty decentralizované sociální sítě. Podle mě řešení je, že nějaký Mastodon nebo Pleroma, což jsou prostě ty softwary otevřený, který se umějí takhle dělat ty decentralizované sítě, komunikovat navzájem spolu. Podle mě řešení, že tyhle ty softwary se stanou natolik uživatelsky přátelskými, že si to bude moct spustit prostě hladce kdokoliv, někde si to stáhne, spustí si to, založí si vlastní diskuzní server, kam si pozve buď svých prostě 10 kamarádů, kteří jsou komunisti nebo neonacisti, a potom se buď propojí s jinýma, pokud chtějí, nebo ne, a prostě nějak to jako bude pokračovat. A teď jako samozřejmě má to, všechno to má svoje úskalí. Teď jako neřeším, co dělat s tím, když prostě se tam jako dává, já nevím, dětská pornografie na nějaký ty weby, že? Co se samozřejmě děje na těch decentralizovaných sítích. Jo? Ale jako rozhodně, mluvím za sebe, pro mě prostě jako rozhodně jsem radši, když mám tu svobodu, a můžu prostě na tom internetu si psát cokoliv, co je legální, abych to říkal prostě, abych to říkal v reálu třeba. Mm-hmm. Tomu rozumím. Já mám trošku, protože jsem vlastně částečně youtuber nebo publikuju na platformě YouTube, tak se s některýma věcma tam potkávám s problémama. Notabene tady na Standa Show často řešíme sex nebo politiku, která se týká i válek a teroristických činů a tak dále, což prostě YouTube jako nechce. Takže jsem to vyřešil tím, že si platím svůj vlastní videohosting komerční, kde prostě dávám ty svoje videa. Kromě YouTube teda jako ještě. No jasně, no. Jo. A tam vím, že mi to nemůžu smazat. No, jo. Na druhou stranu prostě... No taky, jako kdyby se něco stalo, kdybys tam dal něco jako opravdu drsného, tak ti jako taky budou žalobu na toho hostera a jako smažu ti to... Stejně, jako není to, ano, není to tak jednoduchý, ale nejsi sám sobě providerem internetovým. Pokud nebudu porušovat zákony, tak jsem safe, jo, a bez ohledu na nějakou korektnost. Na druhou stranu ale cítím, jak strašně moc dá vlastně práce to jako lidem vysvětlit, naučit je to, aby pochopili tu výhodu tohohle z toho. Mm-hmm. A tak jsem v tom takový pesimistický. No, spousty lidí to prostě vůbec nejde. Když máš prostě lidi, kteří jsou trochu staršího věku a není jim úplně jasný, jaký je rozdíl mezi Gmail a Seznam.cz třeba, tak tím jako nebudeš vysvětlovat, jaká je výhoda decentralizovaných sítí a že tam mají místo na Facebook. To prostě nejde, že jo? Hmm. Samozřejmě. A ten Facebook to ví, že jo? Hmm. Ty jsi podepsal tu petici od Dana Vávy? Já jsem tu petici podepsal, ale striktně v tom znění, prostě jako je znění té petice. To znění té petice bylo, aspoň teda, když jsem to já podepisoval, že prostě se mi nelíbí, že je to takhle cenzurovaný prostě na tom Facebooku a že prostě by se jako měl někdo jako věnovat tomu a nějak hloubit to, analyzovat, co s tím. Mm-hmm. Nebylo tam prostě jako já chci Facebooku zakázat cenzuru nebo něco takového. Že každý jako má právo na cenzuru a jako s tím souhlasit. Tak to já si tu petici musím přečíst. No, já to mám jako podobně, možná jako ty, že souhlasím s tou myšlenkou Dana Vávry, nebo s tou kritikou, nesouhlasím ale s tím řešením, co navrhuje. Jo, prostě. No ona jedna věc, tam je docela zajímavý, že prostě něco je teda jako text té petice, kterou podepisuješ, a pak tam jako vidíš jeho aktivitu, nebo prostě projevy těch jako lidí kolem něho v médiích, který někdy bych řekl, jako, že jsou jako v rozporu s tím, co, o čem vlastně je ten text té petice. Mm-hmm. Ale to je zase... Jako, je to celkem jako jedno, že jo, prostě stejně asi uvám si, že jako ničeho moc nedosáhne. Mm-hmm.
Kam si myslíš, že tohle to se bude vyvíjet, jestli máš nějakou hypotézu? Moje hypotéza je, že doufám, a moje hypotéza je, že se prostě jako víc prosadí ty decentralizované sociální sítě. Nebo myslíš co? Je nějaký příklad z historie, kromě Bitcoinu, kdy se tohle to stalo? BitTorrent. No to už je, torrenty jsou mrtvý, ne? Ne, proč? Já teda, jako, kdybych si chtěl stahovat filmy, tak si je budu stahovat z torrentů. Já jsem myslel, že torrenty jsou už úplně pase. Že za prvý je to doslova nelegální, protože přitom seeduješ a sdílíš, že jo, ten materiál, který když je zatížen autorskými právy, tak se dopouštíš vlastně trestného činu. Takže je vlastně legálnější si to stáhnout z nějakého serveru, než to sdílet na torrentech. Takže jsem myslel, že torrenty jako trošku zabilo. Možná torrentový weby, ale jako decentralizovaný torrenty, magnet linky, vyhledávání přímo v torrentovém klientu, to stále jako naprosto libově funguje a nebudu tady o tom říkat detaily, protože by to pak mohlo vypadat, jako že to používám, ale rozhodně prostě to funguje naprosto bez problémů. A Pirate Bay funguje pořád? To nevím, protože jsem na ní jako 10 let nebyl a nemám důvod na ní chodit. Protože jako když si chceš stahovat torrenty, tak fakt nepotřebuješ chodit na Pirate Bay dneska. Dneska prostě to má přímo v sobě jako vyhledávací engine, jako ten klient. A jak si představuješ na tu budoucnost v rámci torrentů? Jsem chtěl říct, jako, že rozhodně decentralizované věci, jako rozhodně je spousta bohatých lidí, kteří by chtěli, aby torrenty neexistovaly. Jo? Jako a jsou tady s námi jak dlouho a stejně jako Bitcoin, stejně jako spousta lidí by nechtěla, aby existoval Bitcoin, tak prostě a už teďka existují různý třeba nevím, chaty a diskuzní servery, které fungují nějakým způsobem podobně decentralizovaně, jako to, o čem jsme se tady teďka bavili, ale není to dost uživatelsky přátelský a je to prostě v nějakých alfách nebo betách. Mm-hmm. A myslím si, že prostě dojde k tomu, že to bude jako uživatelsky přátelský a zaplatíš si, já nevím, že si zaplatíš hosting za $10, ale že prostě si to spustíš u sebe doma v obejváku na svém počítači a on se nějak pavoukovitě propojí, že jo, budeš moc četovat a co, a když tě někdo bude chtít zakázat, zablokovat, tak bude muset prostě přijít policie k tobě domů. Jo. A tohle si myslím prostě jako, že se jako dřív nebo později jako prosadí víc. Jako ono to už teď existuje, ale není to prostě uživatelsky přátelský a jsou tam buď nerdi nebo zločinci. Že? Jasně. No to seš optimista docela. Uvidíme, jak to dopadne. No protože tomu jako nemůže, pokud o to bude zájem, tak to se jako nedá, proti tomu nemůže se nějak jako bojovat. Ne, já myslím, a právě já, ten problém je, že já si myslím, že o to ten zájem není. Že jako to si můžeme tady povídat ty a já, možná spoustu diváků ví, o čem se bavíme. Ano, ale... Ale prostě já když se podívám na ten TikTok, který notabene taky čínský, pokud vím, a tam Bůh ví, co se jako bude dít, tak jako tady mladý člověk, 20-letý, který celý život vyrůstá s těma sociálníma sítěma typu Instagram, Facebook, tak spousta z nich, myslím, že většina z nich, tak toto vůbec jako neřeší. No teď ne třeba, ale jako já si myslím, že podobným způsobem, jako teďka tady, co mi říkáš, že když jsme se tak bavili před 20 lety, tak mi tady můžeš vysvětlovat, že prostě jako ten internet přece nemá smysl a nikdy si to nemůže uchytit, protože prostě jako k čemu to je, když tam jako jsou jenom divní nerdi. Že? Já takhle, chápu. Já trošičku možná jiný pohled na to, když se podíváš na obsah, na to, jak vlastně ty sociální sítě fungují skrz algoritmy, které doporučují obsah, jsou různé hypotézy, které vlastně říkají, že lidstvo díky nebo kvůli tomu tak trošku blbne. Co si o tom myslíš? Já bych neřekl, že se mu vyloženě snižuje IQ, ale neoznačil bych to slovem blbnutí, ale ty algoritmy vedou k tomu, že vznikají takzvaný, já nevím, jak se tomu říká česky, jako echo chambers. Aha. Že prostě ty seš na té sociální síti a ta sociální síti jako algoritmicky vytvoří takový jako příjemný prostředí, že kolem sebe máš jakoby jenom lidi, kteří s tebou souhlasejí. A prostě příspěvky těch, kterýma jako nějaký v něčem nesouhlasíš, vůbec neuvidíš. Jo? Což jako chápu, proč to dělají takhle sociální sítě, ale jako zase pro mě je to jak si pro ně to popírá princip internetu, že ten internet má i o tom, že tam lidi prostě vyměňují názory, někteří z nich jsou debilové, někteří z nich nejsou debilové, prostě jestli tam přečíst, jako, co tě zajímá, že můžeš se pobavit tím, že se budeš podívat prostě do chatroomu neonacistů nebo komunistů mladých. Jo. Mm-hmm. Takže prostě to zase samozřejmě je tady spousta jako potenciálních otázek prostě, jak chránit děti před tím prostě, že jo, aby tam nenarazili, já nevím, na porno nebo neonacismus a tak dále. Ale oni to dále zrovna na porno děti dneska narazejí asi, a se snažíš, jak se snažíš. No jasně, myslím, no.
No, jako zaplať mám, jako nemám dítě, takže tohle nemusím řešit, ale prostě já sobecky mluvím za sebe, že jo, já jsem dospělej a prostě já nechci, aby mi někdo mluvil do toho, co se chci, na co se chci, na to se na internetu můžu dívat a co prostě, jak se chci na internetu projevovat. Mm-hmm. Čistě z tohohle důvodu. No, ono se říká, a to mně teda přijde trošku nebezpečný, že kdyby Facebook chtěl, a on zatím nechce teda, nebo vypadá to, že nechce, ale kdyby chtěl, tak reálně může začít ovlivňovat volby. Kdyby se Facebook neovlivňuje volby? Myslím, že kdyby se ve Facebooku rozhodli, že má vyhrát ten a ten kandidát, tak jsou schopni ty algoritmy upravit tak, aby toho dosáhli. No, jako to není, jako myslím, že to není žádný tajemství, že prostě Google velmi aktivně se snažil prostě, aby Trump nevyhrál, jo. A máme proto nějaký důkazy konkrétní? No, jako myslím, že to fakt jako nejsou konspirační teorie, a že to jsou jednoznačné důkazy, kdy jsou prostě jako záznamy z nějakých těch jako interních prostě setkání Google, kde se o tomhle bavili, prostě co pro to budou dělat, a jako a není to ilegální, že jo? Proč by jako nemohla soukromá firma Google prostě upravovat své algoritmy tak, aby to nadržovalo jako kandidátovi, kterýmu oni chtějí, na tom jako není nic jako závadného. Aha. Já to znám ze studie nebo z nějakého článku, kdy Facebook doslova testoval, jak lidé, jakou mají náladu vlastně a jak reagují přes ty nějaké emoty na různé typy zpráv. Mm. Rozdělil si lidi na dvě skupiny. Dával jim jedné z těch skupin pozitivnější zprávy, druhé z těch skupin negativnější zprávy a zjistili vlastně, že fakt jako můžou manipulovat s tím, jakou mají náladu ty lidi. Taková ta manipulace z davy, to tady bylo vždycky, akorát v té dnešní době, prostě, když máš ty sociální sítě, tak to všechno jde prostě mnohem masovějíc a pomocí těch algoritmů vlastně je to ještě jako mnohem strašidelnější než předtím, že jo? Ale jako to neviditelné. To tady rozhodně bylo před pár staletími, už to tady bylo, akorát teď prostě stejně jako všechno ostatní se to jako zintenzivňuje a zrychluje a prostě zkvalitňuje, že jo, ten průběh toho, jako samozřejmě. No tak mě z toho napadá obecná otázka, je internet dneska pořád svobodný? Internet, ano. Bych řekl, že ano. Víceméně. Jako aby prostě, když si jako založím doménu xyz.cz a tam prostě si budu dávat nějaký svoje názory, tak jako musím být hodně za čárou, aby prostě mi někdo jako tu doménu zablokoval. Mm-hmm. Takže v tomhle ohledu internet svobodný je. Rozhodně není svobodný v tom, že jako jak si někteří lidi si myslejí, že svoboda internetu znamená, že můžou cokoliv napsat na Facebook, co chtějí, a tam to uvidí 10 000 lidí. To ne, takový právo nemá nikdo. Prostě pokud Facebook nechce, aby tohle se ti dovolit, tak prostě ti to nedovolí. A není to cenzura. Mm-hmm. Ale jako třeba, ale podle mě, jak jsem říkal o tom, o té otevřenosti a decentralizaci, já myslím, že to vidějí i ty mamutí společnosti, protože Twitter oficiálně pracuje na tom, Twitter vyvíjí software, který si prostě od Twitteru stáhneš a založíš si prostě na svém serveru svůj mini Twitter, který si budeš sám moderovat a který se bude propojovat prostě decentralizovaně s těma jinýma serverama. A to jako oficiálně prohlásili, že prostě mají tým, který na tomhle tom pracuje teďka už. Aha, to je chytrý, no protože oni... No protože vlastně... podle mě vidějí, že jinak by jim ujel vlak prostě předběhne někdo jiný, že jo? Jo, takhle. No a ono je to asi chytrý, protože se zbaví té zodpovědnosti a všech těch nebelných věcí. No zbaví se odpovědnosti, ale zase tam nebudou moci dávat, že jo, svoje bannery, že jo, potom, samozřejmě. Takže ten Twitter, after all, je to nejmenší zlo teďka z těch sociálních sítí. Já myslím, že zjednodušování, jako nakolik prostě jako tím Twitterem a Facebookem jako nějakým způsobem třeba pohrdám a nechtěl bych tam být, tak prostě bych neříkal, že to je zlo. Prostě oni jako dělají něco, co prostě miliardy lidí, nebo rozhodně miliony lidí, chtějí prostě a oni jim to dávají. A ty lidi dobrovolně tam chodí a asi většině z nich se to tam líbí, jinak by tam nechodili. Takže jako já bych to neoznačoval slovem zlo, nebo jako rozhodně to není ani větší zlo, než prostě prostituce nebo alkohol. A spousta lidí tak ty sítě používá nejenom proto, že tam dobrovolně chodí, ale taky proto, že musí v rámci svého podnikání třeba, že jo. To je další věc.
To bych teda si jako argumentoval, že pokud prostě máš podnikání, které je jako životně závislý na Facebooku nebo Twitteru, tak jsi prostě špatně jako vymyslel, v čem podnikáš. No. Ale to je jako, to je zase věc teda těch lidí, kteří to dělají. Já bych jako rozhodně nikdy bych se neodvážil, aby prostě, pokud bych dělal nějaký biznis, aby byl závislý na libovůli prostě někoho, jako je Twitter nebo Facebook, který je prostě ze dne na den smažou, zakážou, napíšou ti, že to bylo proto, že si porušil nějaký komunitní zásady, ani ti neřeknou, jaký, nedovoláš se ničeho, a jako je to tak správný, že jo, není důvod, aby si dovolával něčeho. No, tak škoda, že tohle jsi mi neřekl před 5 lety třeba. Protože já jsem do toho zapadl a teď se z toho snažím jako vystoupit. No. A je to vlastně strašně složitý, náročný, někdy i drahej jako proces vlastně ve výsledku. Ale stojí to za to. Ale prostě protože jsem se už jako před nějakýma lety z toho vypadl, když jsem viděl, kam to směřuje, a fakt toho nelituju a prostě mám to vybudovaný. Vlastně pokud jako jsou lidi, kteří chtějí sledovat nějaké moje aktivity, jo, tak prostě je tady věc jako RSS, jako oldschoolová. Víš vůbec, co je RSS? No vím, no. A je to strašná vykopávka. No, je to vykopávka, protože mladý, cool lidi prostě to nepoužívají. Ale prostě furt jako RSS klienta si jako stáhneš v pohodě, nemusíš si ho stahovat, můžeš prostě přes web číst RSS, takže já mám prostě na svém webu, mám svoji doménu, na ní mám svoje RSS, kam se mi dávají automaticky ty věci s tými sociální nebo antisociální mikrosítě, takže nikdo ani se nemusí přihlašovat na nějakou divnou decentralizovanou síť, stačí, když má RSS čtečku, přidá si do RSS čtečky prostě fuku a může si prostě číst, co fuka jako si myslí o světě a jaký dělá nechutný vtipy. Když prostě pak třeba mu přijde, že jako mě chce začít komentovat, tak se prostě přihlásí na tu sociální síť. A jestli ne, tak ne. Jako já prostě naštěstí na tom nejsem závislý a v životě bych na tom nechtěl být závislý. Kdybych teda, nedej bože, šel jako někam pracovat a oni by mi řekli, že musím mít profil na sociální síti, tak jsem si skoro jist, že bych prostě tam teda jako nepracoval. Že bych si myslel, jako, že ta taková firma je prostě úplně jako mimo. No oni ti spíš dneska řeknou, že nesmíš mít profil na sociální síti. Jo, nebo to je pravděpodobnější. Ale jako bylo to, když někde jsem měl jako před pár lety pro někoho dělat něco, nějakou sérii, nějakých přednášek o filmu nebo něco, a oni se tam přitom ptali prostě, kolik mám followerů prostě na Facebooku. Aha. Takže to bylo takový jako trochu jako red flag. Úspory, které v bitcoinech máš, tak by se daly nazvat jako life changing money. Možná před 8 lety nebo tak nějak jsem zjistil, že existuje něco jako bitcoin. Za tu dobu, co tam mám ten blok, tak těch bitcoinů jsem asi 200 mi poslali. Koupil dům za 15 milionů. Může už pan Fuka říct víc o té návštěvě Swingers Party? Základní pointa je, že prostě jako chceš si užít tu tělesnou slast. Na Swingers Party nechodíš proto, aby se seznamoval s děvčaty. Tam prostě máš postel a kolem tebe prostě jsou samý Hello Kitty. Akorát jsou prostě v latexu. Tak jak to bude s tím filmem japonským, no? Jak ten člověk ví, že se nikdy nedokončí? Ty nehledáš jako někdy smysl toho, proč tady seš? Život různých lidí má výrazně různou cenu. Kdyby nebyl Hitler, tak tam byl místo něj někdo jiný, probíhalo to stejně. A nehraješ se tím na Boha? No ale pozor, já neříkám vláda intelektuálu, já říkám vláda bohatých. A jaká je tvoje víra? Věřím, jako proč jsem se ještě nezabil? Celý svět kolem tebe je jenom výplod prostě tvýho mozku, který je někde prostě třeba jako naložený v lihu.